pat. Na druhou. Popros. A tancuj. Hop. Tak, je šikovná. Lehni. To není lehni, to je umři. A kululu. Tak. Umři. Tak, je umři. Výborně. Výborně. Mluv. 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 Pořádně mluv. Tak. A otoč. Otoč. Krásně. A kululu. Kululu. Krásně. A ještě do kululu. Výborně. A tancuj. Hop. No krásně. A ještě tak. Tak. Druhou. Tak. Popros. Popros. Tak je popros. A kululu. Výborně. A nyní umři. Tak je umři.